pan Petr Žantovský, který bude u svého povídání si sám ovládat i prezentaci obrazovou, takže ho uslyšíte a pak bude možné na konci i vlastně nějaké dotazy. Takže já jsem velice rád, že mezi nás zavítal, že toto naše pozvání přijal a tím pádem mu teďka předávám slovo. Děkuji. Tak, děkuji předně za pozvání, dále za to předané slovo, za pěkné uvítání. Všechny vás velmi přátelsky zdravím a jsem zároveň rád, že vystupuju po Michalu Semínovi, protože jako kdyby to tady někdo dramaturgoval, třeba Honza Schneider, že jo, ta naše povídání na sebe vlastně navazují. Michal to tam už nakousil v tom závěru svého povídání a já v podstatě budu hodně navazovat na to, co říkal on a přinesu nějaké další informace nebo až budu připojen nebo respektive přiblížen realitě. Dobrá. Jako vzdálenost od reality, to je moje celoživotní trauma. Vždycky mi to říkali na všech typech škol, člověče, ty seš mimo realitu, to nemůžeš chtít, tohle, to nemůžeš říkat. A mě to slovo, nebo sousloví, to nemůžeš nějak jako provází celý život a nějak ho nemám rád. A pak jsem zjistil, že to je základem vědy zvané cenzura, nebo techniky, nebo to řeknete, metody, kterou se teď zabývám už spoustu let. Pro vaši informaci, abych si udělal trošku PR. Před nějakým celým měsícem vyšla tahle knížka, má nějakých 300 strán, Cenzura versus svoboda slova. Mám tady jenom tuhletu ukázkovou, ale kdyby vás zajímala, tak se samozřejmě dá najít na stránkách nakladatelství Leda. To je, vždycky si říkám, ono to pak dopadne dobře, leda, že by to dopadlo špatně. Tak to je něco na ten způsob. Tak já doufám, že tahle knížka dopadla dobře, ale přesvědčte se o tom sami. Cenzuru jako způsob pokřivené a nemorální a jako antihumánní techniky komunikace vládnoucích elit zpravidla vůči lidu učím na Vysoké škole ekonomické na oné slavné Ševčíkově fakultě a to v rámci předmětu informace, dezinformace a propaganda. Tam se objevuje to krásné slovo dezinformace, se kterým se potkáváme každý den a neustále je nám všemi těmi dobráky říkáno, co je dezinformace a co je pravda. Já bych se ještě, než se pustím do těch základů cenzury, tak bych jenom se malinko zastavil u slova pravda. To je slovo, které mě docela zajímá. Teď nemyslím v kontextu toho, že jsou to slovenské noviny nebo evropské noviny. A ne, pravda je jako skutečnost, jako stupeň poznání reality. Jak víte, o tomhle slově se vedl jeden soudní proces, jehož výsledkem byla číše bolehlavu pro jistého Sokrata, který byl nařčen a posléze odsouzen za to, že kazí studenty, protože jim vysvětluje, že pravdu nemohou poznat jen tak snadno. Že to, o čem si myslí, že pravda je, tak čím víc toho vědí, známá věta, tím, že nic nevím, ona zněla jinak, byla delší a podrobnější, tak že vlastně my se k té pravdě jenom přibližujeme a záleží jenom na míře naší poctivosti, s jakou se snažíme skládat fakta, abychom se k ní přibližovali a nenechali se od ní naopak odvrátit někam jinam. Proto mě vždycky fascinují ti, jak se říkají, fact-checkeři, ti, kdo znají pravdu, kdo o sobě tvrdí, takový pan Máca, pan Cemper, pan Janda a spoustu takových jako dobráků, kteří říkají, že tu pravdu znají.
a že jsou schopni detekovat okamžiky v těch médiích, v tom mediálním matrixu, o kterém mluvil Michal Semín, kdy se ta pravda pošlapuje a kdy se dekonstruuje, kdy se vytvářejí konspirace, dezinformace, blablabla. A přitom jako ono jde hlavně o tu pravdu. Vůbec nejde o zájmy, o politické zájmy, ačkoliv kolem nich se to všechno točí, nějakých jednotlivých aktérů, ale jako jestli mě při mém snažím úsilí na té fakultě jde o něco, tak se snažím vysvětlit a kazím ty studenty. Doufám, že nedopadnu jako ten Sokrates, když dneska polotlinové na to mají sofistikovanější způsoby než Bolehlav, tak se jim snažím vysvětlit, podívejte se, musíte hodně číst, hodně studovat historii, hodně přemýšlet o analogiích, o tom, že všechno na světě už někdy bylo nějak. Nic není úplně poprvé, aspoň v dohledných dějinách. A tak se snažte o tom přemýšlet a pak se přiblížíte té pravdě zase třeba půl milimetru, ale ne o metr nebo kilometr, nebo až úplně rovnýma nohama v ní, tam se neocitnete nikdy. Musím říct, že posledních takových 5-6 let, já tam působím strašně dlouho na té škole už, tak mám takový čím dál lepší pocit, že ty studenti začínají víc přemýšlet o tom, co se jim povídá a o těch věcech, které v nich vyvolávají pochybnosti. Neboť, a to je ta druhá věta, cogito ergo sum, tedy pochybuji, tedy jsem. Pokud nepochybuji, tak jsem jenom opice na provázku, nebo ten ovčan slavný, ale pochybnost je základ myšlení. A mám takový pocit, že dorůstá generace, to už nejsou ty mileniálové, ty spokojenci s těmi čártrovými lety za 400 do Londýna na otočku a podobně, ty, kterým se podařilo vyrůstat v 90. letech za relativního dostatku materiálního a také jaksi ve vzdálenosti od potřeby poznávat a definovat se v tom světě. Tohle už je generace, která se zpravidla narodila po roce 2000, čili to je generace, která už začíná poznávat, že ten svět není úplně takový, jakým je předkládáno v tom Matrixu a začíná být otevřenější. Takže z toho mám docela radost a je to jedna z malých radostí důvodů k optimismu, proč to vlastně má smysl dělat. Takže přátelé, to, že sedím tadyhle a nestojím tamhle, za to mohou moje různé neduhy. A jedna nedávná operace páteře a dvě velmi zhoršený zrak následkem covidu. Mimochodem se mi zhoršil zrak o 10 dioptrií, jak jsem byl poučen paní doktorkou, protože jsem se nenechal očkovat. A tak prostě blbě vidím. Tak jsem si musel sednout tady k tomu monitoru, abych vůbec věděl, co vám mám povídat, protože já to z hlavy nevím. Já jsem jenom hloupý vysokoškolský učitel a my toho moc neumíme. A když si to můžeme přečíst, tak se chytáme od času. Takže prosím vás, budeme si povídat o cenzuře. Cenzura, tady vám ukážu takový hezký ilustrační obrázek, ten znáte, z různých webových příležitostí. Co to vlastně cenzura je? Historicky nebo obecně vzato je cenzura dohlížení nad mediálními nebo veřejnými obsahy, sdělovanými obsahy z různých důvodů a s různými výmluvami, záminkami a podobně. V průběhu dějin se ta cenzura projevovala minimálně od antiky. O jednom příběhu jsem teď povídal a samozřejmě projevuje se do dneška čím dál více a různě sofistikovaně technologicky. A vždycky znamená především to situaci, kdy ta vrchnost, která rozhoduje o cenzuře, o jejím zavedení, provozování a tak dále a způsobu provádění, tak ta vrchnost
ztratí argumenty a není schopná komunikovat s lidem nebo s lidmi. Já to slovo lid mám docela rád, protože je takový hodně všeobjímající a obsahuje všechny lidi, nejenom nějakou drobnou část. A myslím si, že jako obětí cenzury je lid, nejenom lidi jako jednotlivci. Vůbec celospolečenská nějaká koheze a celospolečenská komunikace. A ve chvíli, kdy ta vrchnost už neumí přesvědčit lid o své výjimečnosti, jedinečnosti, o schopnostech řešit problémy, které nastoluje a vymýšlet řešení, která povedou k nějakému pozitivnímu cíli, no tak co udělá? No nastolí cenzuru. To znamená zakáže názory, které odporují její vlastní doktrině. Když ta cenzura nabývala velkých institucionálních projevů, to bylo zejména v 16. století, kdy byl vlastně vydán první takový velký dokument Index Librorum Prohibitorum, neboli seznam zakázaných knih, za chvíličku to tady uvidíme, tak bylo vždycky operováno tím, že se cenzura zavádí z důvodu dbání na morálku. Tedy se ještě neříkalo občanům. Občané byli až po velké francouzské revoluci, ale lidu třeba. A tou morálkou se vlastně zdůvodňovalo všechno, zakazování, všechno, vymezování a limitování. A ten boj proti názorům, se kterými neumím polemizovat fakticky. Také, Michal tady říkal, mnoho manipulačních technik, patří k tomu samozřejmě i v tomto kontextu komunikace k člověku místo k věci, tedy ad hominem místo ad rem, kterou hezky popsala řada filozofů, ale je prováděna do dneška, otevřete si jakýkoliv režimní médium a máte tam, a opět to souvisí, vracím se k tomu, ty nálepky. On je chcimír, on je dezolát. Nedávno, trošku jsem zvyklý odbočovat, tak mě to promiňte, jo. Nedávno jsem se dočet nějaký komentář, snad i v Lidových novinách, od nějakého prozdělého novináře, že vlastně největší chcimír je tady dneska pan generál prezident Pepa, protože prohlásil kdesi, že chce mír na Ukrajině. A že to teda je špatně, že by se mu to mělo vyčíst a přičíst jaksi ke zlu, nebo jako na vrub jeho kádry Kolumbíté, protože to přece nemůže být chcimírem, když vládne v takové zemi. Tak oni si z něj dělali srandu už i v Lidových novinách, nebo Lidovkách.cz. Takže už jsme asi opravdu dosti daleko v poznání všeho možného. Pojďme zpátky. Úřední označení obsahu, vymezení, uvidíme, jakými způsoby ty úřady fungovaly. Popojdu dál, si uvidím na tu šipku, uvidím na ní. Je to, jak tam, doufám, je to vidět vůbec takhle malý? No, je to čitelný. Já to totiž blbě vidím i tady na tom, já nejsem v tomhle směrodatný. Smyslem cenzury je vytlačit z veřejného prostoru vše, co nám, jaksi vrchnosti vládnoucí doktrině něčemu, jaksi neslouží ku prospěchu. Bylo to tady také říkáno, já jsem Michala poslouchal velmi pozorně, abych neopakoval některé věci. Ta snaha nálepkovat, ta snaha vymezovat, kdo je kdo, aniž bychom to dokázali, proč je tenhle ten zrovna dezolát, nebo kremelský šváb, nebo já nevím kdo, tak, nebo taky i pravdoláskař. Mě vadí třeba i nálepkování pravdoláskař. Protože to je zase jenom nálepka, etiketa, nic jiného. Je to prázdné slovo, které nemá žádný obsah, dokud mu ten obsah nedám. U toho pravdoláskaře se to jaksi dává docela snadno, nebo tam těch obsahů už jsme poznali za těch 35 let docela hodně a máme k tomu historický odstup.
Takže jako funkcí je, opakuju, musím se to zestručňovat, vystrčit z veřejného diskursu nežádoucí myšlenky a s nimi, pokud možno, i jejich nositele. Tady bych připomněl asi několik mezinárodních interních dokumentů. Začal bych deklarací nezávislosti z roku 1776, tedy Spojených států, která zajišťuje a vlastně jako první do takového velkého dokumentu zavádí svobodu slova jako nárokovou, jako když někdo má touhu mít tento názor, nikdo mu v tom nesmí bránit, když dokonce to jde až do těch sfér, jistě jste to všichni četli, že když prostě vláda nekoná ve prospěch lidu, tak lid má plné právo ji vyměnit. To je něco, co my si tady už vůbec neumíme představit. Jak jsme s tou naší liberální demokracií odkročili od demokracie jako takové. To byl první takový jako velký, když pominu ty antické věci, první novodobý pokus o definici svobody slova. Další takový pokus byl v roce 1949 Všeobecná deklarace lidských práv OSN, její paragraf 19, který jsme potom po mnoha letech přepsali v podstatě skoro doslova do paragrafu 17 ústavní listiny práv a svobod, kde je psáno, že každý člověk, parafrázuji to, ale je to téměř doslova, každý člověk má neomezené právo získávat a šířit myšlenky a názory bez ohledu na technologie, hranice a jiné jakékoliv zábrany. Čili cokoliv, co se tady děje, a teď to aktualizuji, od roku 2021, to znamená od nástupu Fialové vlády, nejprve zmocněnec pro dezinformace pan Klíma, potom vládní zmocněnec pro cokoliv, pan pomožte mi. Ne, před Foltýnem ten. Pojar, děkuji. Tomáš Pojar a nakonec ten Foltín. To všechno je vlastně mimo protiústavní. To všechno jde proti duchu i liteze ústavy České republiky. A je to poprvé, kdy jsme za ta léta přijali několik zákonů, zejména slavný přílepek 308a, zákon Lex Ukrajina 7, kde se, protože nebyli schopni se za těch 4 roky dobrat definice dezinformace a ve svém fanatickém boji proti údajným dezinformacím, tedy dospěli k tomu, že každé takzvané dezinformační aktivity vloží do množiny aktivit ve prospěch cizí moci. Takže to máme v zákoně, prosím. I to, že tady teď sedíme a říkáme tyhle věty, jsou protizákonné. To proti 308a z Lex Ukrajina 7. Protože tady zaznělo tolik slov, jaksi zpochybňujících tu oficiální doktrínu, že to samozřejmě může někdo vzít z té cizí moci a zneužít. Ale ten zákon je tak dokonale definovaný, že vůbec je tak gumový, že vůbec nemáte žádnou definici ani té dezinformace, ani té cizí moci, ani toho činnosti ve prospěch té cizí moci. Je to dokonalý zákon, mě to trošku připomíná ten zákon o příživnictví, který byl používán, a pobuřování, ten byl ještě lepší, který byl používán zejména v 70. letech, protože pobuřovat může každý kohokoliv, čímkoliv. Pamatuju, a mnozí z vás to pamatujete, když jsme v 70. letech přišli do hospody na pivo, tak tam byl nápis máš-li dlouhý vlas, nechoď mezi nás. Jinak pobuřuješ v závorce, to tam nebylo, ale mohlo to tam být. Nestalo se, ale mohlo se stát. To je mimochodem taky takový nový právní floskulát, abych tak řekl, který se u nás zavedl. Čili já bych tuhletu vládu, která teď doufám končí, označil v ohledu cenzury jako nejdůslednější a po roce 89 zcela jistě nejaktivnější. Nevím, jestli bude
pokračovat. Trochu se toho bojím a nebudu to odhadovat, nebo toho tu nejsme. Ale fakt je ten, že její uchopení fenoménu cenzury bylo pro mě aspoň nečekané. 30 let po skončení minulého systému, tak velkolepý návrat cenzury. No, kdo z nás to čekal, že ano? Tak jdeme dál. Máme tady nějaké typy cenzur, asi si je domyslíte snadno, k tomu asi není třeba dlouze mluvit. Z těchto typů je asi nejpochopitelnější ta vojenská, když se vede válka. Je logické, že některé informace se zatajují, nevznikají veřejně, nezprostředkovávají se celému lidu, všem občanům, protože slouží v nějaké silové konfrontaci. Náš pan premiér nás ujišťuje už několik let, že jsme ve válce. Já jsem se podíval na to, co to je být ve válce a dozvěděl jsem se, že to znamená být v pozici toho, kdo vyhlašuje válku, nebo toho, komu byla vyhlášena. V našem specifickém případě ještě podle paragrafu 5 Atlantické smlouvy o NATO je to ještě situace, kdy je nějaký členský stát paktu, kde jsme i my členi, ohrožen nebo napaden, tak my se ocitáme v pozici jeho spojence a musíme do té války nakráčet také. A to je všechno. Jsou všechny tři možnosti, za jakých můžeme být ve válce. Tak já nevím, v jaké válce je pan Fiala. Já jsem za sebe žádné. Možná informační, ale to není válka. Aspoň ne v tomto smyslu. Takže vojenská cenzura pro mě, jak se dneska modně říká, mí studenti říkají za mě OK. No, tam ta bejt musí, bez toho se nehne. Ty ostatní samozřejmě už jsou problematičtější, byly různé druhy kulturní cenzury, byly vymazávány, sami to pamatujete, filmy, knížky z knihoven, z kapely zakazované a tak dále, a tak dále. Ono to všechno mělo tak trošku, teď se nezlobte na mě ten výraz, já ho ještě párkrát použil, vlastně poctivý charakter, protože bylo transparentně řečeno, Myšík nebude zpívat, nesmí, protože zpívá špatné písně a špatné myšlenky. Pražský výběr nebude hrát. Jo, všichni to věděli. V roce 1982 všichni věděli, že pražský výběr zahrál naposledy v Hradci Králové a šluz. Myšík zahrál naposledy nevím kde a šl v Lucerně a šluz. Protože se znelíbili režimu a dobrý. A to já beru ano, nesouhlasím s tím, ten režim jsem kritizoval za tyhle ty věci, ale je to pro mě poctivé. Za chvíličku vidíte proč. Ještě se teda popojdeme, abych to neprodlužoval moc. Jo. Ano, tady se vracíme k tomu indexu zakázaných knih. To je zajímavé, že on existoval až do roku 1967. Uspořádala ho tehdejší, tedy římskokatolická církev v té barokní době a vkládala do něj rozmanité osobnosti. Když se přečtete potom ta jména, tak uvidíte, že jsou to lidi opravdu velice pestrých názorů, odleva doprava, od zhora dolů. A prostě byli to jenom lidé, s nimiž měla církev problémy a u nich si nepřála, aby bylo veřejně hovořeno a měla příležitost, zejména v tom ranějším období, tomu skutečně exekutivně vzdorovat. Nakonec nezapomeňte, že papež Julius byl zároveň světským panovníkem za časů Michelangelových. Takže jako to spojení té světské a duchovní moci fungovalo a navíc tehdy také samozřejmě byla trošku jiná situace, co se týče vztahu lidů, občanů nebo lidí k církvi, k víře. Byla to všeobecně přijímaná a naprosto nepochybná záležitost, čili tam se to skutečně vyvíjelo spíše směrem vůči, a o tom víte, všichni vůči určitým netypickým myšlenkám v oblasti vědy,
a umění. Tady máte některá jména, vidíte, že jsou to lidi, kteří prosazovali věci neúplně konformní s dobovým pojetím odpovědí na některé otázky. A bizarní je, že vedle sebe prostě najdete pravičáka Andreje Žida, levičáka Jean-Paul Sartra a vedle toho ještě nacistu Rosenberga, což je naprosto bizarní. Ale jako tak ta instituce tímto definovala okruh lidí, které nepovažuje za konformní ke svému existování, fungování. A pořád ještě, jak říkám, to je vlastně ještě v uvozovkách poctivá cenzura, protože o ní víme, že tyhle věci se nesmí. A jestli je děláme, jestli šíříme myšlenky Koperníka nebo Andreje Žida, děláme to na vlastní riziko. Žijeme všichni v nějaké společenské realitě, která je nějak definována, má nějakou doktrínu a jsme buď s ní, nebo proti ní. A nebo vytváříme tu šedou zónu. Každý z nás odbočím zase k těm svým studentům. Já jim vždycky říkám 2 věty, které je zarazejí. Říkám, přátelé, prosím vás, uvědomte si, vám je 23, to už jsou magistři ve 2. ročníku magistra. Uvědomte si, že za pár let tady budete vládnout vy. My půjdeme, už jsme na odchodu. Vy tady budete vládnout. Prosím vás, čtěte, ať vládnete dobře. Přemýšlejte o těch věcech. Mluvil jsem o těch historických analogiích. A druhá věta, kterou je vždycky tak trošku zarazím, se týká, jak bych to zjednodušeně řekl, jejich postavení vůči budoucnosti společnosti. Říkám jim, vy nebo vaše rodiče nebo starší sourozenci jste vyrůstali v určitým tranzitivním období, potom 89. Měli jste poměrně relativně značný materiální dostatek a nemuseli jste projít jednou etapou, kterou moje generace projít musela. Já jsem začal chodit do školy základní v roce 68, končil jsem gymnázium 77 a teda. A někdy v tom období jsem si musel vydefinovat odpověď na otázku. Jsem s tímto režimem a mohu tedy požadovat a očekávat benefity, nebo jsem proti němu a logicky musím očekávat problémy a rizika, a nebo jsem, jak říkala docela trefně Jiřina Šiklová, ta šedá zóna. Prostě jsem mimo angažmá společenský a snažím se to všechno nějak přežít, pokud možno důstojně a pokud možno s prací, která mě baví nebo kterou chci dělat a umím jí. Takových nás bylo nejvíc, samozřejmě. Velmi málo lidí bylo tvrdě protirežimních a vlastně relativně docela málo lidí bylo takových těch hodně benefitních a lidí, kteří šli do funkcí jenom proto, aby z toho získali velký profit. Ta většina společnosti byla někde mezi. Proto také ten režim padl celkem bezbolestně, protože už ho nikdo nebránil. A tak to už odbočuju moc. Ale touhletou myšlenkou o tom dilematu základním, existenciálním, ty studenty vždycky zpochybňuji nebo dávám jim do hlavy brouka, pak o tom diskutujeme a je to hodně zajímavé, protože to je něco, čím jsme si procházeli a čím si budou pravděpodobně procházet děti těch mileniálů. Protože ta společnost dneska spěje k tak radikálnímu, diktatornímu systému, že z nás vlastně donutí všechny, abychom se znovu vymezili. My jsme tady jako nějaká skvadra, která jako by nosila nějaké nálepky, už tady byly citovány. My jsme se to rozhodli, my víme, proč to děláme. Taky víme, co tím riskujeme. Ale protože už zase náš věkový průměr není zase tak dramatický, že bychom očekávali velké kariérní vzestupy mnozí,
tak se nám ta rozhodnutí činí možná trošku lépe než lidem, kterým je dneska 25, ale i na ně dojde 100%. Takže toliko k tady k indexu Librorum. Jaké máme formy? 3 základní, 4. Ty nejstarší a nejdéle provozované byly tzv. Předběžná cenzura. To je to, čemu já říkám, že to je vlastně poctivý způsob sdělování. Úřad si nepřeje, aby tahle myšlenka šla na veřejnost, aby se o ní mluvilo, aby byla předmětem toho agenda, setting, toho nastolení agendy. A činilo se to samozřejmě už od času Rakousko-Uherské či první republiky velice zábavným způsobem, například takhle. Ta tehdejší technologie neumožnila, když připravila redakce nějaký vydání novin, tak neumožnila nahradit v té rychlosti tehdejší technologie zakázaný, cenzurovaný článek nějakým novým. Takže jste v situaci, kdy vidíte titulek a víte, co za ním mělo být, ale není. A není tam ani nic jiného. Takže to je typický příklad předběžné cenzury. Seděl v těch tiskárnách nebo v těch úřadech nějaký pan cenzor, mimochodem František Gellner napsal moc hezkou povídku Setkání s panem cenzorem, které doporučuju. Jaroslav Hašek napsal taky několik povídek na téma publikové cenzury a rakousko-uherské. Tak to je transparentní. No, může se nám to nelíbit, můžeme proti tomu protestovat a to je tak všechno, co s tím můžeme dělat, jak pravil Jara Zimmermann. Nicméně já tohle považuji za sice neblahý, nicméně stále ještě docela poctivý způsob, jak se vypořádat s politickým protivníkem formou cenzury. Tady o jeden ten dříve, tady máte dokumenty, jak se všelijak reguloval ten veřejný obsah. Jo? Máte tady sbírku písní, která musela projít nějakou cenzurou, aby náhodou nepohoršila. Napravo máte nějaký schvalovací list dokumentárního filmu Sdělenický Spartakiády, jestli smí být promítán nebo tak. Prostě na všechny takovéhle informačně, kulturně veřejné aktivity se našel nějaký cenzor. Konec konců, tuším, že to byl Jan Werich, kdo vyprávěl o cenzuře za osvobozeného divadla. Oni si z ní samozřejmě utahovali, protože většinu toho, co odevzdávali jako ke schválení, tak neobsahovala, prostě jako ta představení potom obsahovala ještě mnoho jiných slov, vět a tak dále, informací, textů, ale jako v zásadě všechny hry, kromě té poslední, Hlavou proti Mihuli, to byla z roku 1939, tak tu už zakázal cenzor, ta byla ostentativně protinacistická a byla už po Mnichově, tak všechny ostatní hry prošly cenzurou schváleny, ale v jejich finální verze potom vypadaly trošku jinak. To jsme se taky naučili ze 70. let, jako je to meziřádkové poslouchání, naslouchání, vnímání, ať už to byly písničkáři, ať už to byly filmaři. Ono to dokonce i kultivuje ty samotné profese. Když se podíváte na český a československý film 70. 80. let, to byla zlatá éra filmařiny, naprosto neuvěřitelná. Právě proto, že tam nebyly ty všechny věci říkány explicitně a byly meziřádky a nás to naučilo vnímat to nejenom esteticky, ale také ideově. Takže tím nevolám pro Boha po návratu normalizace, ale říkám, že prostě všechno špatné může mít i nějaké dobré důsledky. Tak tady směníme právo. Tohle je takový nejaktuálnější taková ukázka cenzury, která zasáhla ještě po 17. listopadu. To vlevo je původní výtisk Mladé fronty, která informovala o prvních demonstracích na Václavském náměstí. To vpravo je výtisk, jak šel potom na stánky. Vidíte tam rozdíl minimálně v těch fotkách, že nalevo je Havel, napravo jsou nějací lidé v metru nebo co.
jako je to ten setrvačný proces stále fungoval poměrně ještě dosti dlouho po tom listopadu, ale to už jsme u další formy. Cenzura následná. Cenzura následná je rovněž úřední akt. My jsme měli v Česku, když se omezím na náš prostor, tak jsme měli úřad pro tisk a informace, hlavní správu tiskového dozoru, to byly úřady v 50. 60. letech v cenzuře předběžné ještě, kde se posuzovalo, co smí a nesmí do tisku nebo do médií. A potom nastoupila se vznikem instituce s názvem Český a Slovenský, poté Federální úřad pro tisk a informace, nastala cenzura následná. Vypadalo to tak, že vy jste jako novináři byli vystaveni vnitřnímu rozhodování, které vede k té slavné autocenzuře, o níž tady mluvil Michal. Prvé rozhodování na téma. Mám to tam pustit? Nebude průšvih? Co když bude průšvih? Protože oni to pustili, když ten editor v těch novinách nebyl zrovna ve formě, tak mu mohl hledat co utíct. Já se pak dostanu příkladem toho, co uteklo. A ten redaktor si říká, no a když mu to uteče a ono to vyjde a pak si toho všimne ten soudruh na tom federálním úřadě pro tisk a informace, tak bude teda malé, že jo? Systém padajícího exkrementu funguje, šéfredaktor, podšéfredaktor, editor, bleble, vedoucí rubriky a já jako autor. No tak to tam radši dávat nebudu. A často si mnozí v této autocenzurní aktivitě odpustili zrození ty věci, které by nemusely vzbudit velký rozruch. Mám k tomu spoustu vlastních příkladů. Ono se to tak různě obcházelo, jak jsme švejkovali za všech časů, jak se švejkovalo i v těch 80. letech. Já jsem nastoupil do médií v roce 88 po ukončení fakulty do odborového deníku práce, do kulturní rubriky. A protože v té době se už v Rusku dělá glasnost, je perestrojka, tak jsem si nechal přidělit portfej sovětský film. To bylo úžasné, protože já jsem skrze chválu na ty vynikající bijáky, trezorový, vyndávaný, nově točený o ruský realitě, jsem si mohl dovolit vlastně docela silně kritizovat realitu, jaké jsme byli my, a ta byla minimálně 3 roky za tím Sovětským svazem v tomto smyslu. A tak jsem nabyl takové větší suverenity a tu a tam jsem do článku pustil jméno nějakého emigranta. Třeba, co já vím, Máca Déčiho, trompetisty, nebo Vlasty Třešňáka, písničkáře. A prošlo mi to. A já jsem si pak kladl, a mě byl mladý, takže jsem nic neriskoval, měl jsem rodinu, bylo to jenom na mě, tak jsem si kladl pak otázku, jak je možné, že to prošlo. Co pak ten cenzor je tak blbý, že ty jména nezná? Nebo už je tak línej a je mu jasný, že to jde celý do háje a už to prostě s tím nechce špinit ruce. Obě možnosti byly možné, já jsem nikdy nepřijel na to, která byla víc. Nicméně fungovalo to docela dobře. Člověk se jenom nesměl úplně podělat. S proměnutím za to slovo. Psal jsem jeden článek o festivalu Salon tradičního jazzu v pražské Judě v Loudě. A to bylo strašně prima taková akce veřejná, kde byla spousta kapel Dixielandových a spirituálových a nevím jakých. A pilo se tam spoustu vína a kávoselo se a bylo to velmi svobodné, byly to vždycky nějaký 3-4 dny někdy z jara, když bylo hezký počasí, tak se to povedlo. A já jsem o tom psal reportáž a tu jsem uvodil citátem z Josefa Škvoreckého, toho času už 20 let nejsoucího občanem České republiky, nebo z Kanady. A ten citát zněl, bylo to z povídky z jeho knížky Ze života lepší společnosti. Ten citát zněl: ach ty dnešní jazzy, jest to hudbou koček. Jestli znáte knížku Z života společnosti, lepší společnosti, jak víte, že to je Škvoreckýho výsměch
takovému tomu maloměšťáckému zblbosti toho jeho Kostelce alias Náchoda, odkud pocházel. A tam fungovala postava úplného blba jménem Rada Prodivý. A já jsem ten citát a ty dnešní jazzy, který jsem skutečně vzal z té knížky, z toho textu o tom Radovi Prodivém, tak jsem to tam instaloval a napsal jsem pod to Rada Prodivý, jako autor toho citátu. Prošlo to. Já jsem myslel, že bude halo, nebylo. Střih, leden 90, v nějakým baru na Václavském náměstí, mě tam někdo vede k takovému malému pánovi s brýličkama, sympatickému. A říká, dovol Josefe, abych ti představil tady toho pána, blablabla. To byl Škvorecký. A Škvorecký na mě zamrkal těma brýličkama a říkal, že vy jste mě citoval před 3/4 rokem v těch nějakých novinách tady komunistických. No, on to samozřejmě věděl, on se to dověděl. Tak jsme si o tom povídali a skončili jsme u toho, že prostě v té době z Kanady do Prahy bylo blíž než naopak. A měl jsem z toho takový hrozně hezký pocity, protože to jsou ty důvody, proč to člověk dělá. Hlavní je vždycky najít si důvod, proč dělám to, co dělám. Takže to dovolte osobní odbočku, ale patří k tomu, myslím si. Současná cenzura. To už známe všichni na vlastní kůži. Už tady o tom byla řeč do jisté míry. To znamená, ta spočívá samozřejmě především v ostrakizaci myšlenek a jejich nositelů, v eliminaci těchto myšlenek a jejich nositelů z veřejného prostředí. Nejúčinnější je vždycky cenzura takzvaným vymlčením, protože o čem se píše nemluví, tak není. Na tom stavěl celou svoji hudební kariéru František Janeček a skupina Kroky a Michal David a podobně, protože Janeček vždycky říkal, i špatná kritika je lepší než žádná, než mlčení. Protože když o mý písnice někdo napíše, že je stupidní, tak se o mě mluví. Ještě jsem. A to je přesně tenhle ten systém cenzury vymlčením. Já to ukazuju vždycky na příkladu z literárního světa. Oni v prosinci po smrti Karla Sise zvolili předsedu Unie českých spisovatelů, což je taková organizace, máme tady 4 velké spisovatelské organizace, to je jedna z nich, z těch větších, a ta vznikla z velké části, už to taky není pravda, protože jednak léta letí a lidé odcházejí a jednak přicházejí noví mladí, ale vznikla zpravidla z lidí, kteří byli najednou odsunuti od publikačních možností v roce 89. Ať už to byl Karel Sýs, Michal Černý, nevím, koho bych jmenoval dalšího, jako skvělí literáti. A já teď neposuzuju jejich působení jiné než literární, ale byli to nepochybně skvělí literáti. A na nich to ukazuju. V roce 89 došlo k převratu a mnozí rozumní lidé si tehdy říkali, zejména kolem literatury, teď konečně začne ta doba, co jsme chtěli. Nebude to doba 3 literatur. Oficiální, ineditní, samizdatový a emigrantský. Bude to jedna literatura a bude se měřit jediným metrem, a to, jestli je to literatura dobrá nebo špatná. To je třeba názor, na kterým jsme se strašně hezky shodli a potkali s dámou, která se jmenuje Eva Kanturková, bylo jí letos 95. A by se dalo říct, že je to zástupkyně té skupiny lidí, kteří byli odsunuti z literatury po roce 89 a že teda jako mnozí jiní, Ivanové, Klíma, já nevím kdo, bude mít tendenci třeba to tý druhý partii nějak vracet. Ne. Eva držela přesně tenhle názor, na kterým jsme se sjednotili, ale nikdy na něj nedošlo, protože tam za ní byly zástupy spíš různých, a člověk to i pochopí, různě ublížených lidí, kteří měli pocit, že byli odsunuti na 20 let života někam klopatě,
a to snímat samozřejmě cvičilo, ale neopravňuje to likvidovat nebo jakkoliv ostrakizovat jiné lidi, nositele jiných názorů, tvůrce jiných románů, jiných veršů a tak dále, tak dále. Čili to je cenzura současná. Ta probíhá skutečně tímto způsobem, je čím dál radikálnější. Teď tam máme pana plukovníka Foltýna, už se tady mluvilo o sviních, tak já to nebudu opakovat, ale to je rizí příklad toho, že vám někdo říká, co smíte a nesmíte, říká, myslet si a tak dále. Už to má tu instituci, už to není jenom úřad pro tiskové informace, už to má instituce a dokonce vojenskou. Ten člověk je voják. Nám tady vládnou vojáci. To je naprosto radikální změna oproti všemu, co jsme zažili v roce 89. No a oni mají samozřejmě své vojenské metody, jak své zájmy prosazovat. Takže to je cenzura v současnosti. Ona má ještě jeden takový aspekt, který je taky zajímavý, a to je cenzura ekonomická. Jistě si vzpomenete všichni na slavnou soudružku Jourovou, 10 let v pozici eurokomisařky za naši republiku. Jourová, když byla zvolena poprvé, tak prohlásila, že tam není za Česko, ale za Evropu. Někdo jí položil otázku jako celkem banální, jako vy, jako zástupce České republiky v té komisi, budete prosazovat nějaký zájmy České republiky. A ona explicitně řekla ne, já budu prosazovat zájmy Evropy. Jo. To byla jako opravdu velmi upřímná. Pokračovalo to tím, že to asi rok nebo 2 roky před tím koncem mandátu přišla s tím termínem vyhladovění. Protože se začaly množit typy médií nebo různá média, která začala přinášet alternativní pohledy, názory i s těmi chybami, o kterých třeba mluvil Michal, že někdy nemáme všechny ty věci dohledané, že je třeba nesednout na lep nikomu. Ono také, aniž bych chtěl být konspirátor, mnoho dezinformací do tohoto světa alternativního vnášejí profesionálové, který potom sází na nedostatek informací často lidí staršího věku nebo uživatelů internetu, mezilidské komunikaci a teď jim podsouvají něco, co jim přijde jako atraktivní. A ono to pak není pravda, nebo jenom z části. A oni z nich pak dělají blbce na těch svých manipulátoři CZ, Demagog.cz a tak dále. A je to snadná kořist. Takže jako na to fakt bacha. A o čem jde v tom vyhladovění, tak to připomenu. Paní Jourová velice explicitně, jak je zvykem, pronesla, že je zapotřebí upravit ty vztahy v financování těch alternativních médií tak, aby velké firmy, které investují do těchto médií, zjistili, že to pro ně není výhodné, aby přestali dávat peníze na financování alternativních médií nebo nemainstreamových. Což se okamžitě začalo projevovat, protože se skutečně počínaje provozovatelem Seznamu a končí kdekým dalším, začaly skutečně mizet větší inzertní peníze z toho alternativního mediálního prostoru. To vyhladovění funguje naprosto precizně. A když se zeptáte kohokoliv, ať už z velkých webů, jako Parlamentní listy, nebo z malých webů, jako bylo třeba rukojmí pana Olšera, který jsem měl moc rád, tak zjistíte, že ty lidi to dělají v podstatě za zlomečky, nebo za nula toho, co se za peníze objevuje v tom mediálním průmyslu režimním. A ještě navíc, a to je teď novinka, relativní, se tedy prosazuje v té evropské legislativě a následně teda i v naší, pochopitelně, očekávatelně, způsob, jak finančně podporovat ta správná média. Takže budou programy, budou systémy, podle kterých jsou, či budou ještě více
financovány weby typu Forum 24, Hlídací pes, Neovlivni.cz a tak dále. Podíváte se na stránku nadačního fondu, jsou nezávislé, jaké svobodné nezávislé žurnalistiky, tak tam zjistíte, že na každý ten web se dává ročně minimálně 6ciferná částka, minimálně spíš 7, ale vůbec nevíte odkud, kde ty peníze vznikají. Jestli je někde nějaký penězovník, nějaký sad jako jabloňovej, tak tady je na bankovky a někdo to sklízí, nebo kdo je tam dává ty peníze. Ze státního nemají žádnou zveřejněnou výroční zprávu. My se nedovíme, kde ty peníze vznikají. Takže to je velice nebezpečná situace, které lze čelit v podstatě jedině tím, že se člověk nepodvolí. To slovo podvolení, jak víme, pochází z vynikající knihy Michela Houellebecqa, francouzského spisovatele. Doporučuji vřele, vyšel před 10 lety a pro naši realitu dneska je více než aktuální. A poslední zmínka, kterou chci v tomto krátkém povídání učinit, patří politické korektnosti. Politická korektnost je jedna ze zásadních manipulačních technik, kdy se věci, které byly nějak nazývány po smyslu a po své podstatě, obsahu a původu, se začínají nazývat něčím jiným. Je to filozofie, která vychází, nebo praxe, která vychází z filozofie postmodernismu, frankfurtské školy 60. let a první takový výrůstky to mělo ve Spojených státech v době, kdy docházelo k napravování nerovného vztahu mezi černou a bílou populací, kdy vznikla takzvaná affirmative action, to znamená podpora určitými kvotacemi na podporu černého obyvatelstva, což v daném pohledu historickém samozřejmě mělo svoji pozitivní funkci, protože minimálně ti černoši získali vyšší možnost vzdělání, uplatnění určitého sebeuvědomění a sebevědomí. A to je jistě správně, když je to tak významná součást americké společnosti. Jenže se toho samozřejmě chopili aktivisti a blázni a začali z toho produkovat ty deriváty. Už nesmíte v černoch, je Afroameričan. My máme u nás na vsi bydlí takový pán v malé pleti, a já jsem tak jako přemýšlel, hrozně sympatický člověk, mě to český pěkný tam léta a pochází někde z Mozambiku nebo tam od někud, tak jsem se jednou nějak ptal, prosím vás, byl jste někdy v Americe? Takže vy vlastně nejste Afroameričan, vy jste Afroček. Tak jsem mu trošku jako zarazil, neodpověděl na to nějak, ale zjevně mu to šrouboval v hlavě. Ale to je to tež. Jako máte Afropoláky, Afro-Ukrajince, Afro-Rusy, kohokoliv. Jako ty lidi nemají s Amerikou nic společného. Ale nesmíte to říct. Nesmíte vyslovit slovo cikán, protože navzdory tomu, že staletí se to etnikum bezpříznakově, bez sebemenší vulgarity nebo nějakého pohrdání takhle nazývalo. Oni sami se navzájem oslovují cikáni. Máme ve vedlejší obci je etnikum tohle od druhé světové války. Ti navrátilci, nemnozí z těch koncentráků a podobně. A to jsou lidi, kteří chodí do hospody s jinýma chlapama, dávají svý děti do školy, chodí hákovat na stavbu a jsou to prostě jako vlastně úplně prima sousedí, abych tak řekl. Ale vy je nesmíte nazvat cikánem, jsou Romové, to je umělý pojem, který si vymyslela paní doktorka Jakšmanová, když si vytvářela trafiku romské ředitelky všeho míra v roce 89. A takhle bych mohl pokračovat s těmi různými příklady té vlastně cenzury prostřednictvím politické korektnosti. Jeden polský filozof a spisovatel to nazývá fenoménem semantického kolapsu. Vy nazvete něco v rozporu s obsahem, se semantickým
smyslem toho slova, nazvete to jinak a v tu chvíli do toho vnášíte naprosto umělé a nesmyslné konsekvence. Semantický kolaps, to je úžasná věc, protože díky tomu můžete báječně manipulovat s lidma. Oni vám nebudou říkat některá slova, protože se skupina Tichá dohoda už před 8 lety, Dan Schuster, možná znáte některý, napsala písničku Zakázaný slova. Vřele doporučuji najít si na YouTube. Je to vyjádření lidí generačně o něco mladších, ne o mnoho, k tomu, co se děje kolem nich, a to bylo v roce 2017. Dneska je rok 2026, 25 a ta kapela ještě existuje, ku podivu, ale takové písničku už nemá teď, jakoby repertoáru, nevím o tom. To není nic proti té kapele, oni taky chtějí se živit a být zváni na koncerty, na festivaly. Takže takhle prosím pěkně jenom pár slovy k politické korektnosti. A já, když dovolíte, doufám, že na to budete dobře vidět na té projekci, abych vám zkusil pustit jeden film, který se týká právě toho nesmyslného postmoderního blbnutí v našem světě. Ten film se jmenuje Modern Education, nevím, jestli jste to někdo neviděli, moderní vzdělávání, ale v tom slově education tam je pravopisná chyba. V zápětí pochopíte, proč ten film trvá asi 10 minut, tak to možná vydržíte. Je varovnej a je, když si ho domyslíte, vlastně k zešílení. Natočil to americký student filmatiny, který má indické přežky, jmenuje se Golhat Kar, a vyhrál s tím řadu cen na filmových festivalech pro studentské filmy. Takže já vám ho teď zkusím najít na té flešce, snad se mi to povede. Já během toho, jak bude pan Žantovský hledat ten film, tak jenom pár organizačních věcí. Hlavně bych mu chtěl poděkovat za ta slova, která ze své praxe zase nám tady sdělil, a myslím si, že je to hodně podnětné a můžeme sami určitým způsobem pojmenovávat a zařadit do nějaké škatulky, kterou tady nám sdělil, tu skutečnost. A uvidíte ten film, pak bude v 5 hodin se podávat večeře. Něco s českými titulky, takže pro neanglisty. Je to s českými titulky, takže i pro neanglisty to bude srozumitelné. Kdybych vám překážel ve výhledu, tak řekněte. Jo, jestli jsou tam titulky. Ignore that. It will end.
done, Simon. Next question. What is 3 times 3? Yes? 9. Wrong. Yes, Penelope. Gender equality. Very good, Penelope. Is this a joke? Do you think gender equality is a joke? No, but isn't this a maths class? Don't be so racist. I just asked a question. We don't ask questions. Questions are offensive. Yeah! Now, students, I trust you've all completed your research assignments. And remember, the person with the highest mark will be flying to New York to present their paper at the World Mathematics Summit. Well done, Penelope. 6 out of 10. You too, Simon. 6 out of 10. Hey, be careful. You've been staring at her for 10 seconds. What? It's a form of harassment to stare at a woman for more than 15 seconds straight. And when I use the term straight, I don't mean to offend any persons of a non-traditional sexual preference. And when I use the term non-traditional, I don't mean to offend any persons who oppose historically normalized... Okay, I get it. Unfortunately, Sunshine, your research assignment is only worth a 1 out of 10. I've used Fourier transform and mathematical methods in electronics to analyze the electrodiagrams of at-risk patients and calculate their risk of experiencing a heart attack. I mean, it's a new method, but it could potentially save thousands of lives. 7. You barely even read it. You used red pen. What? Red is considered offensive in many religions. Why would you belittle everything down to a singular colour? Well, humanity is a rainbow of beauty and spirituality. Yeah. Okay, fine. 7 out of 10, but that still means I get to go to the summit, right? The marking process isn't over yet. Now, because we live in a society based on equality, the total amount of marks are to be divided equally among our students. You've got to be kidding me. Well done, students. We're all equal. We're all average. Yay! But then who gets to go to the summit? Oh, we haven't added our privilege points yet. Don't you know anything? That is correct. Now, Penelope, you are female, so that's +1 privilege point. However, you are white, so that's -1. I'm also bisexual. +1. That leaves you with a total score of 6 out of 10. Simon, unfortunately, you're straight, white, and male. And cisgender. Yes, so that's -4 privilege points, which leaves you with a total score of 1. It's only fair. Now you're male, and I don't like you. So that's -2 privilege points, but you are brown and sexually ambiguous. So that's +2. That leaves you with a total score of 5. Wait, why am I sexually ambiguous? And finally, Sunshine. I'm gay, I'm trans, I'm Asian, I'm overweight, I'm lower class, I'm unintelligent, unattractive, I've got hairs on my nipples, and I also got body odor, and I can't really run properly or tie my shoelaces by myself. I once watched a pigeon die. Wonderful, Sunshine. That's 13 privilege points. That leaves you with a total score of 18 out of 10. Well done, Sunshine. You're going to New York. Hooray, Sunshine! We knew you could do it! Let me see this. They've just written equality and drawn love hearts on a piece of paper. He expressed himself, and it's beautiful. He didn't even spell equality correctly. We don't discriminate. This has nothing to do with mathematics. You think you're so great with your maths and your science and your facts? What about feelings, huh? Yeah. Feelings are more important than facts. Yeah! This is wrong. You're all crazy. Stop violating me with your different opinions. I have the right to speak my mind. No, we have the right not to be offended. And that's more important. And if you don't stop verbally assaulting us, we'll be forced to attack you in self-defense. Can't do that. Actually, we have every right to do so. And it's illegal for you to fight back. Yeah! This is insane. Prepare to die a noble social justice warrior. Death!
it will end. Tak takový závěr dnešního dne jsem opravdu nečekal. Je to skutečně velice zajímavé a měl jsem z toho takový mrazivý pocit z toho, co se děje kolem a že je to opravdu trefný dokument. Tu poznámku jsem tam neslyšel, to se zeptám až potom. Takže děkuju ještě jednou panu Petru Žantovskému a přeju příjemný večer a můžete případně, jestli máte nějaký dotaz ještě na pana Žantovského, tak vám mikrofon půjčím. Pan Žantovský s tím je připraven na dotazy, takže chce někdo se z něco zeptat? Kterého roku je ten film? Celá 10 let zpátky. Prozírové. Ještě tady, moment. Já jsem si nenapsala, jak se to jmenovalo? Modern Education, ale s pravopisnou chybou. Education. Moderní vzdělání s špatnou angličtinou, ve špatné angličtině. A když si tam dáte jméno Kolhatkár se 2 A, to je ten režisér, tak on tam má tuším ještě další 2 filmy nebo 3, ale ty nejsou s titulkama, jo? Ty jsou, a jsou na podobný téma, jako té politické korektnosti a té absurdní situace, v níž jsme. Ještě jak jste říkal to jméno? Kolhatkár. Kolhatkár. Ne, K na začátku. A je indického původu, protože je takový zvláštní jméno. Tak, ještě někdo? Nemáme. Tak máte možnost pak případně pana Žantovského ještě odchytit, než nás opustí. Takže já vám děkuju a přeju příjemný večer. Já moc děkuju všem za pozornost. A mějte se hezky a hlavně se držte. Je to tvrdý. Ani já vás To je tak strašný. Já mám ještě jeden takový veselý, ale to tím vás už nebudu zdržovat. Ale ten je na podobný téma. Taky takový veselý. Jako pusté. Chcete ho ještě? Ano. Krátkej taky. Tak máme chlad. Tak vydržte, to musím najít na YouTube, a to bude minuta. Jak to je Kolhat asi? K.A. Se to posiluje v tom. Říká to slavová metoda, že jako, někde si sadí dlouhý salám, to je Aničko, snídaně. Půjdeme koupit tu novou výbavu do školy. Jo, a nebo mi vykouzní králíci z klobouku. Slyšel jsi, Bobku? Jdeme na to! Juhu, tady je to Bobe. Pozor, letí sešity, pastelky na palubu. Oh, honey, Daddy, come on in. Looks like you're having some trouble with addition. Now don't be upset. You're here to learn. And we learn from mistakes. Everybody makes mistakes. Nuh-uh.
Look at this question here. What is 2 plus 2? See, you wrote 22. But when we do addition, we don't just put the numbers next to each other. That's stupid. All right, but think about it this way. If I have 2 markers in this hand, and then I add the 2 markers from this hand, how many markers do I have now? 22. No, Danny, it's 4. Mrs. Wells? We're Danny's parents. Oh, yes, hello. Oh, please come in. Now, don't worry. It is completely normal for kids to get frustrated when they're struggling with a subject. So, what's this about Danny getting some answers wrong on this so-called test of yours? We had a test. One of the questions was, what is 2 plus 2? Danny answered 22. And that's not the right answer. Says who? Says math. Are you calling my son stupid? No, of course not. Who are you to say that your answer is right and that his is wrong? No. She's right. Thank you. Right out of Nazi Germany. You can't honestly tell me that you don't know what 2 plus 2 equals. You got it all figured out, don't you? You smart-ass little tramp. What are you, some kind of retard? All right. I'm sorry. I am not going to be able to continue this conversation. We're going to complain to the principal about you. Danny is a free thinker. I'll have your job, bitch. Not if you can't add 2 and 2 together, you won't. Mrs. Wells. Oh, sorry, Principal. I didn't see you. I understand you had an issue yesterday with the parents of one of our students. It did get a little crazy. When things get out of hand, I really need you to let me know about it. Sure. So how do you want to handle it? I guess you could apologize. What? His mom hit me. I understand you told Danny he had a wrong answer on his test. He did have a wrong answer on his test. Yeah, it's not our job to tell students when they're right and wrong. That is exactly what our job is. Parents don't want you ramming your biased views down their kids' throats. That's not biased. That's how math works. You know what doesn't work? Your attitude. But maybe I can explain this in math terms so you can understand. If you took all the kids in this classroom and divided them by 0, that's exactly the amount of respect you're giving them. Something you'd like to say? You can't divide a number by 0 and get 0. So now I'm stupid. Some crazy administrator doing paperwork while you superstar teachers change the world. Students count, teachers divide. Students count, teachers divide. Students count, teachers divide. Undermining our kids' confidence. Are you going to apologize to the parents? Why didn't you even teach if you hate children? Please, have a seat, Mrs. Wells. Thank you. You know, I honestly think this will all blow over if we just wait a week or so. I'm afraid we can't do that. Why not? They're suing. For what? Emotional distress to a minor. Mrs. Wells, can you please tell the members of this board exactly when you became aware of this fiasco and the events leading up to the riot? Riot? I just told a student that 2 plus 2 equals 4. We need for you to recant that. What? Just say that you're open to the possibility. There might be multiple correct answers. But that's not true. We can't let them bully us. This is so stupid. Stupid. That's your problem. Anyone who disagrees with you is stupid. There is nothing to disagree with. There is only one correct answer. For your sake, I certainly hope you have that correct answer when the media gets wind of this. I do. It's 4. I have my own answer.
this school minus you equals tomorrow. You're firing me? Suspending, while you reconsider your extremist views. You brought this on yourself. In what's being called Mathgate, an activist elementary school teacher was caught abusing her students' First Amendment rights. It's an interesting story. Okay, so this teacher, this liberal elitist, tells this innocent little first grade kid that his answer is wrong. Only her answer is acceptable. Yeah, from what I hear, she doesn't even keep these students for more than a year. After that, they all leave her and go to another teacher. It's called graduating. So it's creating some good, healthy debate in this country. Some experts say that 2 + 2 = 4. Others say that it's 22. No, they don't. Look, if you hate America that much, why don't you just go teach accounting grants? Hello. Hello, Mrs. Wells. The board decided that for everyone's benefit, your services will no longer be required. For everyone's benefit? How about the kids? I need you to come by the school tomorrow. We don't need you radicalizing our students anymore. Mrs. Wells, thank you so much for coming. You know, I'm just so sorry it happened this way. If only you'd been willing to be more open-minded. About math? What about academic integrity? You were warned, given an explanation, and yet you persisted. But we will, of course, fulfill our financial obligations. Now, that's $2,000 for your last pay period and $2,000 for this one, so that's $4,000. Wrong. It's 22,000. Aspoň je trošku veselýho. Tak, super. Když teda veselý, to není ani trošku, jo.